Vítám vás v díle z Korsiky. V tomto díle vás vezmu sebou na Cap Corse, což je severní výběžek Korsiky, a pak na slavnou písečnou pláž Lotu a Salécia. Naše putování začalo v městečku Sisco, odkud jsme se vydali vzhůru překročit pohoří na severním výběžku Korsiky Cap Corse. Máme tu krávu. Běž. A je to. Drancová cesta postupně stoupala až do výšky 959 metrů nad mořem do průsmyku Col Saint-Jean, kde jsme se museli zastavit a pokouhat se výhledem na obě strany ostrova. A náš cíl cesty je tamhle v dálce, na moři. Tam má být pláž Salécia, která by měla být tak krásná, jako jsou všechny pláže na Maledivách. Po překonání sedla jsme se vydali dolů směrem k dálce viditelné pláže Lotu a Salécia. Nicméně pláže byly ještě velmi daleko, tak jsme mířili dolů k pláži přímo pod průsmykem. Od první vesnice se cesta změnila v asfalt, ale o to nebezpečnější začaly být srázy vedle úzké silničky. Je vesnice Albo, je za mnou. Tady je naprosto skvělá kamenitá pláž, zcela bez písku, ale co je zajímavé, tak ty kameny jsou všechny celý zelený. Tak jo, tak já se jdu koupat. Po vykoupání jsme našli krásné a velmi klidné místo k přespání v pustině Agriates. Odsud jsme se ráno vydali na náš finální cíl, pláž Salécia a Lotu. Obě pláže leží v pustině Agriates. Pláž Salécia je turisticky velmi známý 4x4 místo, tam jezdí hodně lidí, bohužel je spousta půjčoven terénních aut, takže to podle toho vypadá, je tady jedno auto za druhým, ale je to krásný, jemný píseček. I přes poměrně větší množství terénních aut ta cesta za to stojí. Pro terénní auto je poměrně náročná, relativně široká, ale nicméně najdou se tady i občas užší a kamenější úseky. Trasa na pláž Saléciu je pro offroady, nicméně je to turistická destinace, všude jsou půjčovny. A pak se občas najde nějaký člověk, který neodhadne svoje možnosti. Co? Mám nucenou pauzu, tak počkám, až Italové uhnou, jestli se jim to povede. Když tak je odtáhnu zpátky. Italovi se nakonec povedlo dát zaseklé auto na stranu. Čau. A večer jeho přítomnost už jenom smutně ukazovala olejová stopa. Ale tím, že je to známá turistická destinace, tak se dali po cestě potkat různá zajímavá auta, včetně rozměrných kemperů. Třeba tenhle Mercedes 4x4. Jel sice pomalu, ale zcela bez potíží překonával všechny nástrahy cesty.
Písčité segmenty se střídaly s kamenitými a ke konci, kousek od pláže, bylo i několik brodů. A tam by to s tou italskou Fiestou definitivně nešlo. A tady už je vidět první cíl naší cesty, pláž Lotu. Je nádherná, ale bohužel dost známá. A pak tady ještě kousek cesty na pláž Salécia, které je kemp jménem U Paradisu. V tomto kempu jsme chtěli přespat. Byli jsme do kempu U Paradisu, bohužel tohle je místo plný turistů, takže bez rezervace není šance. Tak se tady jenom vykoupeme a pojedeme kempovat zase někam do vnitrozemí. Ono je tady i vidět, že jsou tady offroad taxíky pro běžný masy turistů, ale je to dost masovka. A je to, cíl naší cesty je tady. Vypadá to fakt malebně. Akorát to není tak romantický jako na prospektech. Jsou tu lidi, hodně lidí. Na další den jsem naplánoval další výlet, tentokrát na pláž Ginu. Ale to, co jsme zažili tam, byl úplně jiný level. Nádherná pláž, žádní lidé a velmi drsná offroad cesta a ještě se nám porouchalo auto. Ale to uvidíte až v příštím díle.